Nazdar lidi, tady Rajčas Čekve a vítám vás u dalšího let's play na hru Minecraft. Teď tu máme mapu, která se jmenuje... kde to tady je? Ahoj. Ahoj. No dobře, je to jenom Meadow a Avivan. Čau čau. Čau, zdarec. Ano, tady jsme trošku zničili cedulky. No, tam bylo, takže přeložíme. Vítejte v Terranově 1. Kejvky něco, mapa, nerozumím, tahle mapa, no prostě, že máme dokončit. To nevadí, tady pravidla, pravidla jsou nejdůležitější, tady. Ano, tady. Takže, jeden, hraj na easy, aha, nikdy napíšu, aha. Jo, máme si dát tiny nebo short render distance. Aby jsme zabránili lagům. Kytky se nacházejí v českách, když uděláme nějaký dungeon. No prostě, že nemůžeme použít. Mídou. Kde? To je má. To má situace, teda v který jsem. No tak musíš spadnout dolů. Jaká situace? Luka. Já jsem měl skočit a blok dál, víš. Počkat, já ještě vylezu nahoru. Nemáme sbírat ty saplingy z těch stromů a máme dokončit tady tuhle kravinu. Ano. No. A máme se držet k glowstonu, můžeme ničit bloky. OK. Jo, jsem tady zpátky. Tak jo. Tak jo. Všechno, jo, OK. Jo, všechno je OK. Můžeme ničit bloky. Jo. Všechny. Všechny. Tak já neskáču, jo. já už neskáču jako první. Ale tady můžeme ničit bloky, takže v pohodě. No. Hele, čestka. Jo. Hej, čorka. Tak jo. Počkej, tak dej tomu Meadowovi něco, buď krumpáč nebo meč. Tak krumpáč, ať budeš posila při kopání. No, budeš kopáč. My jsme udělali nějaký dřevo. Počkej, tak to máme sejít úplně až dolů? Nevím. Myslíte? To je prostě. No. To je trochu divný, ne? Úplně jít až dolů. To se mi trošku nepovedlo. To je tak těžký sen, se udržet. Už je to zase. Počkejte, tak já si stoupnu sem a schválně kde měl bych uvidět někde glowstone. Ale já se k tobě nevidím. Takže nevidím nikde glowstone. No skvělý, já teď vy dva, co jste měli ty věci, tak si samozřejmě hned zmizeli. Nevadí. Naši parkour borci. To se stává. Oh. Tak to, no. Aby vám nekudy. No, musíte hledat glowstone, no. Číslo 2. Hej, tamhle, jak je ta díra, to je taková díra, která vypadá jako díra a ta díra je fakt hustá díra. Takže tudy. Tudy? Chcete jít? No, tam je díra, tak ten do díry ne. Tak jo, no. Sakra, to je slepá, tudy ne. Špatná cesta. Já jsem si... Ach jo. Tak teoreticky můžeme jít ještě víc. Tak já se podívám, smíšanej glowstone. Takže to je špatná cesta, takže... Dobrá cesta je asi směrem nahoru. Shit. Jsem zase spadnul. Ne, ještě. Je tak těžký se udržet na liáně. Tak ale já... Tak no, prav. By se hodilo se natěžit nějaký bloky.
Ano. Tak jo. Možná, že byste to, že pokud to budeme hledat delší dobu, takže bys to měl... A teď jo, já to ustříhnu. Počkej, tamhle něco možná. Tam čteň. Tak jo. Tady něco možná, ale tohle se nedá těmknout. Já jsem si chtěl ty parkoury stavit, ale... Nedá. No, neříkej. Kam jsi já si spadnul? Nevadí, stane se. Tak král, asi to je uvězněnej trošku. Je tak odkrátno jako mou rukou. Sexy. Páníčko. Už sexy páníčka. Nová parodie na sexy and I know. Tak to nebude chvilku trvat. Co? No, v jaký pozici jsem já? Když já mám u sebe věci, vy si můžete klidně padat dolů, ale já mám ještě u sebe věc. Jak já se zabiju a tam to nevypadá, že mi něco bylo. Jo, a portní mě, no, to bude nejlepší. Port. No, chceš na spawn? Mhm. Ta víš, no. Sexy kapáníčko musí být. Tak. Tak, kde jsi? Hej, mi dole, kde já tady. Ani. Tak kam? Tak jdeme tady. No, takže... Sexy kopáníčko. Tum, tru. To by byla dobrá prvě. Ale jo, tady už je cesta. Ne. Ani, jak to kopu. Aha, tak jo, no. Tak pojďte. No, hodil by se krumpka. To je fakt tady hustá cesta. Ano, tak nejvo. Oh shit. Hej, tady. Hele, tam jsme se měli sakra, dostat. Sakra, tam je creeper. Portni mě k sobě. Hele, smash, tam se nehodí. Port. No konečně. Ne, vy jste mi stěžili moje věci. Já se nechám meč. To bude velmi chytré, se nechat meč. Zvlášť u někoho, kdo se chce, kdo oh, se pořád zabít. Oh, oh. Hele, respawn. No, ne. Tak já jdu něčet hustě respawn. Tak hustě nic. Stikem. Já jdu mezi tím kátit, ty. Au, ale mě tady... Já jdu mezi tím kátit, tam. Au. No. Dobrý. Dobrý, jsem písi. Uklidněme se. No. Jedno stýčko. Dělej mi dole, ochraň mě. Dělej. Prosím. Hej, tady je... A nejde hej, to. Hej, tady je Česka. Nejde to znít. Tady je Česka. Dimi. Hej, co tam no, je? Tak každý dostane jedno jabko, na. Hej, kamo. Dej mi jabko. Ty máš jabko, bude tam tři jabka. Au! Aj, jsou. Sakra, já mám 2,5 srdíčka. Chcete meč někdo? A já si upeču zombíky. Tak pojďte. Pečený zombíci, podávají se pečený zombíci. Kvalitní, čínské. A nejsem z Číny. Ne, říkám, že ty jsi z Číny, ale že zombíci jsou z Číny. Hej, pojď těm stranem je spawner. Ne, pomoc! Hodil by se krumpa. Já umřu. Ne. Dobrý. Pečený zombíci. Možná, že by se ten meč fakt měl vzít někdy, ne? Ježiš, tady je. No ne, říkni. Ahoj. Chtělo by to fakt něco... Chtělo by to krumpáč, anebo vytěšit aspoň to dřevo, že jo? Tak jo, pojďte vytěžit to dřevo, pojďte vytěžit. A pojďte mi respawn. To je úplně jedno, hlavně to dřevo potřebujeme. Okej, okay, tady se. Pojďte mi... Aj, to pitle! What the fuck?
Sýba. Horník šopka. Ne, ježiši. Do níž, Abimane, do níž. Tak rámojme si hajku. Mám dřevo, mám dvě dřeva. Já mám... Port. Rychle, než tě zabijou. Rychle. Hej. A já mám naše jediný dřevo. Mám skvělý, jsem jedinej, kde nažiju. No rychle, portni, tyjo, portni. Stač, no tohle, stačí. No tak udělat. Jo. Midové, portni se. Ukaž dřevo. Dřevo. Tam jsem dělal zkrafták. Dřevo. No, neříkej. A z toho udělají normální kamenej krum, no, teda, železo. Já jsem se právě jenom jedno dřevo. Si dropnul jenom jedno. Já jsem měl dvě nebo tři. Ještě musí ležet. No i on má meč, ten zombík. Svině mi čorko. Ty jsi měl ne, to je železnej, tak ten se... Aj, dělej, jsem se nerespam. A to tak nejde zničit ten kouk. Hajzel, já už tam skoro, to jsou takový trolové, to zombíci. No jsou, no. Ne, pomoc, já mám půl srdíčka. Tak to mi jde, jak to jde? No, to nebáte někde dřevo ne. Ještě, když já jsem tam mnohem víc. Já nemám dřevo. Já mám jedno. Já jsem rychle stačil stěnou už jenom jedno. Jo, tak rychle, dej mi dřevo. Já to... Dej mi dřevo. Mám dvě srdíčka. Já to žerej půl zombíky. Hej, tak mi dejte. Hej, kde je dřevo? Hej, dřevo. Mám dřevo, už nemám dřevo. To tak mě portněte. Portně mě, víš, portní mě mory. Ale já jsem chytnu. Jo, ty jsi někde tady, aha. Ježiš, na skvělý. Já tady, doufám, že tady není i Meadow. Neportuj se hlavně. Já se portnu na Meadowa. A ty pak mě portní, jo, díky. Ne. No, já jsem v nějakých obvodech. Sakra. Tak to jsme mi totálně počurkli. Ale, ne, zdáme. Kde seš? Ne, jo, já už jim, kde jsme. To stačí jenom takhle parkouristicky skočit. Zahajit sexy kopání. Tu. Tak jo, no, tak Julie, já se na tebe budu dívat. Ne, nečituj. Počkej, nahráváš to pořád? Ne, nečítuj. Dobře. No, skvělý. No tak pojďte. No tak radil bych, že ještě jedno. Nemá časové. No tak jo, tak pojďte všichni jsem... Total Jump dolů. Bačí. Sexy and I know it. Jo, mám aspoň. No tak omluvte mě, že se nám nenačetli skiny, ale máme Minecrafty samozřejmě všichni koupené. Nejsme žádní cheatři, hackři. No prostě takový ty, no. Hele, počítá se jako ta, hej. Jako cedulka, ne. Jako dřevo. Ne, hej, protože jsou zombíci. No ty, ale jich je tolik jako, že já mám... Počkej, já mám i krafták, jestli mě zabije. Ne. Někdo mi skorko zjel. Deportuj. Sakra. Ne. Oh, žeraní má.
Hej, hustý, já mám to. Já mám 10 mas hey, zombičí. Hej, už skin. Wow. Vidíš, i můj. Mám řezník. A můj? Já mám řezníka. Ousek ty řezník. Tu, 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 tu. Ne, to už není. To je opa řezník style. Všichni se jdeme koupat do lávy, říká. A já mám jedno srdíčko. Do lávy. Mně se teďko náhodou docela daří. Péčený zombici. Péčený zombici. Zombici. Péčený zombici. Zombici, v lávě. Je tamhle tenhle dřevo. Hej, tamhle ten mi zčuřil dřevo. Tenhle má dřevo. Rychle na něče. Ty svině, tebe zabiju, tebe zabiju. Ne. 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 A... Rychle. A ta svině má dřevo naše, chápeš? Ne, ten má i můj kravťák. On mi zčuřil i kravťák. Hej, jdeme... tak... Ten... Už mám jenom dvě mám... srdíčky. Míň než ty. A opa, disco zombie style. Tu, tru, tu, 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 tu. Počkej, uhni. Jo, vypadá krafťák. Jo, jo, to je moje, ne, sakr. Jo, mám jenom své dvě masy. Hej, zabijte to s tím dřevem. Máš aspoň ten krafťák. Zabijte to karakán, to s tím dřevem. A už já se snažím, ale jako... Ten má naše všechno dřevo. Počkej, mi má jenom jedno dřevo. A ne, ten má i víc dřev, že jo, to aha. Není jenom vidět. Jožiš, chcípnu, já chcípnu, já chcípnu, já chcípnu. Ne, ještě ne. Máte, je, kde je to dřevo? Jo, je to. Dejte, ale, jo, ne, ale, ne, ty jsou kůže. No, je, na sebe, já to zrůžu. Já mám půl srdíčka. Tak jo. Jo, všichni jdou po tobě. Ne, sakra má půl. To se nemůže na tebe nalákat. Já bych sakra pomoc, měl všechno pomoc, naše pomoc. Dřevo. Já tady pořád si jedno a půl srdíčka. Jedno a půl srdíčka. Ale kolem mě horde zombíku a pořád. Já počkej, dvě. Nemůžu ty, na, už okay. Jsou nalákaný na mě ty. No. A tak už musíte vytvořit ten, hlavně ten krumpáč, rychle a, krumpáč vytvořte. A to nepůjde? Nepůjde, protože nepůjde. Já vytvořím sticky. A jo, no, stejně. Sticky vytvořím. Nepůjde. OK. Ještě by jo. To chtělo jedno dřevo, že jo? Aj, nalákejte na sebe. Péčený mído. Sakra. Ne, co tam víc zůstaný. Péčený mído. To dáváme se slevou. 90% sleva, 7 dní záruka. 7 dní záruka. Ano, do konce světa. Čakakar. Jo, hej to, já už vím jak vyzrát na ty zombíky, je to sem, takhle jak to... Dobrý, hejte sem, úplně suko. Je to sem, a jenom dějte to, že takhle to hitujete. Máš jo, to dřevo a všechny ty věci. Ale mám jenom dvě dřeva, dělal bys ještě jedno. Asi zahájíme naše oblíbené kopání. Tady more, tady. Tady, no, tady ale... vidíš, to je jasný vidět, že tady máme kopat. No, neměl jsi ještě... Tady je neměl nějaká brána. Neměl jedno dřevo? Ne, neměl. Počkej, kolik dřev měl ten strom? No to víš, ne, tak ne. No to víš, že měl víc, no některý se asi zničili v hlavě. Hele, tady už je nějaká pitka skákač. Jsi tam? Jo, ale tady je dřevo, to musíme rychle. Ty jsi zrušil moje sekci kopání. Tady mi dole. Tady už je jí sklepatelná a půl srdíčku. Hej, pojďte! Tady, tady, tady je dřevo, tady je dřevo, tady je dřevo. Rychle vytěříme. Všechno dřevo vytěříme. UFO PORNO!